Ahoj, takže dneska jsme se vydali na Čundr tady s Tobíkem. Ahoj. Kousek za Vidonice, což je v severních Čechách. A máme před sebou ještě dlouhou cestu, takže se vám pak zahlásíme. Čau. Ahoj. Dneska je opravdu krásně. Myslím, že lepší den jsme si vybrat nemohli. Ještě je docela ráno. Tak ještě není teplo. Tak došli jsme na místo zvané Sikornice. Místo se určitě neříká Sikornice nadarmo. Vodopády tu jsou. Poblíž jsou Novopatské vodopády, ano. Ale kolem těch my dneska nejdeme, protože to je trošku odbočka. Tak půjdeme po zelené trase kolem vodopádu. No, zase cestou na Vidonice. Tohle to je svatá značka. Takže my se vám hlásíme, jsme za třetinou cesty zhruba, takže za chvíli bude přestávka na obě. Už jsme přešli vodopády, takže už jsme docela pokročili. Je tady krásně. To jo, padá. A trošku vedro je. Začíná dělat. Krása. Skvětla hluka. Na řebříčku. Máme tady první úraz. Krvácím. Ano. Tolik stačí k naprostému rozvrácení, jak tak řekla. Jau. Pokračujeme dál. Už je tady vidět elektrické vedení, podle kterého půjdem. Dobrý, přesně tam. Hodím. Půjdem do pecky. Je to pohoda. A dále. Tak, udělali jsme malou pauzičku na doplnění tekutin. Tady máme jendu. Na doplnění stravy. Pevných látek. Ano. Budeme pokračovat cestou ke kostelíku. Pod vedením. Pak les takovou polní cestou. Na koupaliště. Myslím se, že bouřka. Ale to projem.
pokračovat pod elektrickým vedením. Kostelíkem. Tak jo. Jdeme? Přátelé, není to jenom série herbáře, ale Linda nachází budem to máš. Co jsi našel, Linda? Šalvě. Jak jsme pod vedením, kračujeme dál. Ušli velkou část cesty. Už jsme na koupališti kousek tam. A pak už to bude jenom kousek do naší cílové pozice. Na koupališti už jsme byli. Nabrali jsme vodu. A kdo to musí míst, Jenda? Ano, Jenda. Teďka máme svačinku. Kde svačinku tady máme? Za chvíli budem umýšit díry. Ježišmarja. A pak už to je jenom kousek. Tak se uvidíme potom. Se pišta. Tak zatím. Dobrou chuť. Dostáváme k nějaký bráně. Myslím, že to je brána k vyšší díře. Já myslím, že jo. Tak uvidíme. Tak už jsme došli k vyšší díře. Je kousek nad náma. Zbývá nám ještě asi půl kiláku ke spáleništi. Tak už je to kousek. Už jsme došli na spáleniště. Už to máme kousíček. Relativně. Co? Už jsme přišli na místo. Podložit sice není nic moc, ale to půjde. Už začínáme rozbíjet tábor. Nikde nikdo. Jenom Jinda. Tak paráda. Tak jo. Už si nějak zabydlujem. Jinda staví přístřešek. Za chvíli přijde řada ještě na tamhle ohniště. Bychom si mohli ohřát večeři. Klid. No a asi dám rohlík s paštíkou. Uvidíme.